Krásný dobrý den, mé jméno je Monika a dnes se podíváme na základy aplikace Zoom pro takzvané uživatele, participanty. Jakmile zapnete aplikaci, dotáže se vás, jakým způsobem chcete sdílet audio. Klikněte proto prosím na pojičko Join with Computer Audio a budete přesměrováni do aplikace. V aplikaci je pro vás stěžejní spodní černá lišta, která nabízí několik základních funkcí. Jako první je tu funkce Mute. Pokud klikneme na funkci Mute, vypne se nám mikrofon a ostatní nás neuslyší. Pokud znovu klikneme na Unmute a zmizí nám červená čára, ostatní nás budou moci znovu slyšet. Doporučujeme, pokud nehovoříte, abyste zvuk vypínali, respektive mikrofon, aby vás ostatní neslyšeli a vy je tak nerušili okolními zvuky. Pomocí funkce Stop Video můžete zastavit, respektive vypnout vaši kameru a ostatní vás neuvidí. Pokud znovu kameru zapnete, ostatní vás uvidí. Políčko Manage Participants se projeví tak, že se vám vpravo otevře bílá lišta, ve které vidíte seznam všech účastníků, kteří jsou přítomni na konferenci. Pokud najdete na své jméno a kliknete na políčko More a Rename, můžete se přejmenovat. Dole níže vidíte nonverbální komunikaci, pomocí které můžete reagovat na aktuálně hovořícího člověka. Pomocí nonverbální komunikace ano, ne, tleskání a tak dále. Dále tu máme funkci Share Screen, pomocí které můžete sdílet vaši obrazovku. Pokud budete sdílet obrazovku, ostatní uvidí vaši prezentaci, Word a tak dále. Další funkce je funkce chat, která se projeví znovu po pravé straně a vy můžete psát zprávu ostatním uživatelům. Pokud chcete psát konkrétní osobě, pomocí výběrového pole vyberete konkrétní osobu a té pošlete privátní chat. Poslední funkce na černé liště, která vás zajímá, je reactions, kde můžete tleskat či dávat like ostatním uživatelům. A vždy se to projeví u vaší fotografie či videa. Poslední, o čem chci dnes hovořit, je funkce minimalizace, kterou můžete najít zde. Pokud kliknete na minimalizovat, zmenší se vám takto aplikace, stále ovšem uvidíte všechny účastníky, chat i video a můžete k tomu psát třeba poznámky do Wordu. Pokud zmenšíme aplikaci úplně, získáme takto malinkatý obdélníček. Můžeme u toho prohlížet například webovky a uvidíme vždy aktuálně hovořícího člověka. Zde můžeme opět vypnout a rozšířit naší aplikaci. Pokud chceme odejít a mít už to za sebou, klikneme na End Meeting a odcházíme.